Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát u návodu, myslím, že už druhýho. Netočil jsem teďkon z videa, protože si budete říkat samý sliby, ale není to tak. Já jsem měl na počítači Windows 8 a tam program, přes který jsem nahrával videa, nefungoval. Takže jsem tam znova musel dát Windows 7. Ukážu vám, jak se ten program nainstaluje, jak se spouští a jak se v něm pracuje. Takže, najdete si normálně na Google, napíšete Reflektor, a je to ta druhá složka, co vám vyjde. Tak, chvilku počkáme, než to najede. Tak, tady dáte download, stáhnete si ho, anebo si ho můžete koupit, stojí myslím, že nějakých 14 euro. Takže já to stahovat nebudu, já už to mám stáhnutý a nainstalovaný, to by měl zvládnout každej. Tak, potom. Najdete si v nabídce startu nebo na ploše, podle toho, kam si to nainstalujete, ten program a otevřete si ho. Teďkonc na vás vyskočí takováhle tabulka, vydáte try reflektor, nebo pokud ho máte koupený, tak vás to nemusí vůbec zajímat. Já dám try reflektor, protože ho teda nemám koupený, a vyjede mi trialový mod, který je spuštěný jenom na 10 minut, což bohatě stačí. Já dám OK, tak teď si na iPadu najdu u nabídky Play, já vám to hned ukážu. Tak, chvíličku vydržte, tak už mi najel iPad. Takže, musíte mít zaplou Wi-Fi, nemusíte to teda mít zaplý přes USB kabel, stačí mít zaplou Wi-Fi a vyjedete si do této nabídky spuštěných aplikací, přejedete doprava a bude nás zajímat ta funkce AirPlay. Vy si máčknete vaše zařízení jako počítač, váš název zařízení a dáte zrcadlení. Potom vám vyjede na plochu takováhle krásná nabídka s iPadem, jako mám tady já, a můžete si to různě upravit, můžeme si třeba dát skin, já mám bílý skin, takže jsem dal bílý skin, no a prostě už můžete nahrávat, spustíte si jakoukoliv aplikaci, vyberete si ji, nahrajete ji. Máte tady nabídku Start Recording, že můžete nahrávat přímo, ale to už je bohužel bez rámečku v té aplikaci, že vám to ta sama aplikace nahraje. A to si myslím, že je pro dnešek všechno. Já se s váma budu těšit u dalšího dílu, kdyby něco nebylo srozumitelného, napište mi, nebojte se ozvat a u dalšího dílu ahoj.